tak rád jde ten film, ty vole. Jde pomalu, kluci. Ty vole. Já dál zprva. Vůbec nevyužiješ efekt toho. Si pozor, bude pravá. Podřad. Pravá, pravá vlastně. Čuple, podřad, jo. Podřadím. Se zatáčkou. Zapříte si nejho rizou. Jestli tohle budeme tahat na tom holo z vody, až nám to tam spadne. To ne. Tak to bude hrozná dřina, pánové. Měra loka. A teďka, jdem se zahrát ještě na babu vlevo na tu lávku? Jo. Zahoděnou, co? Maši, nemám oplátky s Peťou. Tři banka nejsou tam nárazní. Jo, my víme. Čím se počítá? Jsou nárazní. Yeah.
Je tu Michal. Co? Já jsem musel mraš přijeli. Já jsem tady, jo. Ale druhý Michal, je, nevidím ho. Nevidím ho. Nebojí ho. Našeho Michala už neznám. Počkej. No, tohle je. Já mám přehledat, vole. Tak byli lidi dva v řadě, vole. A šedlákovo strčil a on. Tak já jsem otavěl. Ty vole. Problém je zima, vole. Ty pičo. A co si říkal, že zima,